Počkej, že co? Budeme mít miminko, jestli Datel bude mít dítě, chudák dítě. A ne kvůli tomu, že by Datel musel byl špatný otec, o tom nemluvím. Bude spojovaný Datel s tím dětskem, tak to děcko bude dostávat bídu. Se nejedná o žádný clickbait. Jdu se na to podívat, to mě zajímá, vole, Datel. Datel vlog. Tohle asi nebude ono, že? Řekni, že nám končí škola. Končí nám škola, jo? Jo, kam jde? To je asi špatný kanál, že? Teď to bude nehezké, ale pokud si uděláš dítě bez finanční stability, tak si nezodpovědný člověk. Mít dítě a nebýt finančně stabilní je jedno z toho nejhorších rozhodnutí, co můžeš udělat, vole, když chceš dítě. Je časově a finančně náročné. Proto většinou v rodinách bývají rozdělené role, že matka se stará o dítě a otec pracuje. Může to být naopak, ale většinou to je takhle. Víš co, tu domácnost bude tahnout barča? Předatel očividně ne, ale předatel přece nevydělává Datel. Minimální mzdu vydělává Datel, tak... Nebudeme se o tom bavit. Mička. Já se už začnu natáčet a musí se toho mička. Ty vole, může nějak být. Kamo, dej tu hudbu víc na hlas. Yes. Já nechápu, kdo mu to stříhá. Benda, stane se to realitou dnešním dnem, ale... Jak dnes? Co? Kamo, tam jde prostě víc slyšet, ty vole, jak mu tam protíká, ty vole, to akvárko, než on. Kamo, on to prostě neřekne. Ten borec to prostě neřekne, vole, on to natahuje non-stop. Marko, zajímají, kamo, tvoje vlogisky. Dobře, možná začíná mě to zajímat. Možná mám v tom menší zájem. Mám zájem o tohle, aha. Tohle není mířené jako dis, ale koho baví tyhle ty vlogisky? Jako někoho to asi baví, vole, mě by nebavilo, kamo, sledovat 20 minut vlog, kde zdobí stromeček. Já sám jsem nezdobil stromeček, proč bych sledoval někoho, kdo to dělá, vole? Moje přítelkyně vlastně už poslední dva roky, co jsme spolu, nebo jako teď to budou dva roky, co spolu budem, no. Tak vlastně asi tak po dvou měsících, co už jsme spolu byli, tak no. Mi začal říkat, že bych chtěla miminko. Dávám menší radu do života, kamo, pokud holka vám po dvou měsících, co spolu chodíte, řekne, že chce dítě, braško, uteč. Nohy na ramena, ne jakože její nohy na tvoje ramena, svoje nohy si tam dej, vole, ty její už tam nedávej, vole. Protože borka ti řekne, že na Antině, vole, přitom není, ty vole, a ty budeš, vole, platit alimenty. Svoje nohy dej na ramena, vole, a uteč, braško. Jako já jsem člověk, který dítě nechce nikdy. Ale po dvou měsících, vole, říct, že já chci dítě. No, Moje představa byla taková, že budu mít dítě až třeba ve 30 letech, teď mi vlastně bude 25 v dům. Kámo, jemu bude 25, ty vole, kde jsou časy, kdy klikl houbičky na SF Games, ty vole, v 15. Mně bude, vole, na konci tohohle měsíce taky 21, vole. Kámo, mě bude 21. Nemám přítelkyni, nikdo mě nemá rád, vole. Moje životní náplně to, že reaguju na bizar na internetu, ty vole, já jsem za to placený a ani nemoc dobře, ty vole. Vlastně po celou dobu jsem mi to tak nějak říkal, neřekl jsem teda ve 30, ale jako ubral jsem, že bychom to dítě mohli mít třeba ve 27, ale barča ne, že by na mě jako tlačila, když občas. Ano, tlačila, vole, každá ženská tlačí, pokud se děcko. Malinko, ale spíš o tom tak furt jako hezky mluví a snaží se mě naladit prostě taky na to, abych už jako to dítě chtěl. A já jsem nad tím hodně přemýšlel, já mám hrozně rád děti, ale chtěl jsem se dostat nějak do bodu, abych byl na to taky prostě ready. A tím, počkej, jak ready finančně? Jsem teď o tom ty dva roky přemýšlel. Ne, nejste na to ready, kamo, tak finančně na to nejste ready. Nevím, jak vydělává barča. Nevím teda, Datel samozřejmě vydělává 13 000 minimální mzdu, protože tohle napsal, vole, v oficiální zprávě pro nějaký ten úřad, aby se oddlužil. Časově asi jo, protože jste influenceři a nic neděláte, ale já jsem strašně proti tomu, aby influenceři měli děcka, protože to vždycky, ale vždycky spadne do jednoho a toho samého, že to děcko začnou využívat k tomu, aby měli čísla, vole, na YouTube, kamo, na Instagramu, na TikToku, všude. A můžou si říkat, co chcou. My to nikdy nezveřejníme, no, ale skončí tak. Utaryho, že ano. Utaryho taky, vole, bylo, že my ho nezveřejníme, to děcko, to. Stačilo jim kamo půl roku, vole, a to děcko už bylo všude. Uvidíme, možná budou jiní. Tak jsem si řekl, že vlastně, jako chci být mladý táta, no. Ty vole, to je hrozně divný to říkat. Já dneska barče, jelikož je den do Vánoc, abych to neuznamoval jako u nás doma, protože zítra slavíme jako u rodičů, tak jasné. To tady dám jim takovej dár. On je normálně mistr natahování kamo point, vole, on se dostane k pointu. Tím jej oznámím, že už teda můžeme mít to miminko. A jakoby pustit se do... Kdo z vás by to nepochopil, to znamená, že už to nebude házet na břicho nebo na záda, ale dovnitř. To jenom jako pro vysvětlení.
abyste to jakože chápali. Chápete, do toho tvoření miminka, jo, napsat prostě Čápovi dopis, nebo tak, takže zabalím takový malinký botičky, postřídám poukaz na jedno miminko. Poukaz na jedno miminko? Vím, většinou se dělá opačně, že vlastně takhle dává botičky ženská chlapově, když už jako otěhotní, ale u nás to teď bude takový opačný trošku kvůli tomu. Jakože datel otěhotní, jeden případ v Americe, trans muž, co byl žena a přeoperoval se na muže, ale stejně otěhotněl, něco takového. Jo, chlap může být těhotný, ano, je to tak, dáš to datle, uvidíme. Že vlastně Barča, si nemyslíš, že bych to miminko chtěl už teď, jo? Dobré, kamo, hej, natahuješ to moc, prostě bude, chceš mít dítě, já to chápu. Dokážu to pochopit, chceš mít děcko. Kámo, on fakt točí úplně všechno, natočíš, jak půjdeš na záchod. Dobré, tak to balíš, my to pochopili. Na druhou stranu, když tak přemýšlím, líbí se mi ten vlog. Kámo, ten vlog dísek je... Je to rady za chvíli přijde Barča, tady nastavím kameru. Já jí normálně řeknu, jako, že jí dávám nějaký dárek a chci si natočit její reakce, s tím ona bude jako... Kámo, točení reakcí, vole? To schvaluju, datle, touhle cestou se vydej, vole. Točit reakce je úžasné. No a vy si to užijte, takže dejte ještě like na tohle video. Nedám nic, kamo, chci vidět reakce, já miluji reakce. Jdem na to, jdu pro Barču, že se může přijít. No, může ještě. Jsem si pro tebe připravil takovej dárek před Vánocem, Leša. Tak jsem žil věřit. Nerozumím ani slovu, ten zvuk se tam tak tyhle distortuje, tyhle otizdí o všechno. Plus ještě to je, kamo, to je úplně jak prostě poslouchat tyhle podcast Sugar Danny tohle. Co to je? Krásný dárek. To je třeba. Jasně. Šurur. Jo. Reakce. Co to, tak to je třeba nejhorší reakce a nejvíc cringy reakce, kterou jsem kdy viděl. Co to bylo? To je jak když doktor řekne, že máš rakovinu, ty prostě nevíš, co na to říct, tak řekneš, děkuju. To je na teď. Co? To je na teď. Takže už je budu ne na to video, prosím tě, já jsem na Twitchi, kamo, tady to nemůžete ukázat, vole. No tak je to jasné, kamo, oni založili OnlyFans, vole, a tam budou ukazovat, jak se snaží o to dítě, mě to je úplně jasné, do p***e. No. Mhm, jasný. Ty ne. A teď ne, teď prosím tě to nedělej, ne, teď ne. Dobré, to je cringe, to už nesnaším lásku, nesnaším štěstí, kamo, každý je šťastný a kdo je zamilovaný, vole, tak by se měl okamžitě, kamo, uvědomit. Je to chvíli trvající pocit, stejně to skončí, vole, všichni skončíte, vole. Ty brečíš? Ty lidi fakt jsou schopni natočit úplně všechno, kamo. Oversharing, ty vole, na internetu, který já nesnáším, ty vole, který mají Sugar Danny a všichni, ty vole, oni prostě sharujou úplně všechno. Kamo, sorry, ale koho zajímá, tvé fanoušky možná zajímá, že chceš mít dítě. Ale ostatně lidem to je úplně jedno, vole, přijde jim to divné, kamo, proč by si sděloval lidem, že od teď se budeme snažit o děťátko. Co si šopahlík Adel? To protože ona dělá tohle, to ona říká, tvé, že teď se budeme snažit o děťátko, to, vole, teďka mám tvé silnou menstruaci. Věřím v to, datle, jestli tohle sleduješ, a věřím v to, že ty jakožto otec budeš dostatečně chytrý, vole, a Bára jakožto matka bude dostatečně chytrá na to, abyste byli schopni to děcko nedávat na internet a nesnažit se díky tomu děcku vydělat. Protože když máte děcko, strašně lehce se na internetu díky tomu dá vydělat. Podívejte se na Taryho, ty vole. Tary má ze 30 videí 25 o ní, vole. Pak jsou nějaké proskoumovačky blbosti, dá se na tom slušně vydělat, vole. Spolupráce na plínky blbosti. Doufám, že vy budete dostatečně chytří, že nebudete ničit život vašemu dítěti. Ale z pohledu, vole, na to děcko, doufám, že jsou zajištění do té míry, že budou moc vychovávat dítě. Protože nejhorší věc, co děcku můžeš udělat, je to, že ho přivedeš do absolutní chudoby, ty vole. A hele, děcko není levná záležitost, ty vole, to není pes, kamo, to není, že mu koupíš jednu granule za týden. Takže uvidíme, vole, jak se to vyvine a doufejme, že to bude kluk, protože kdyby to byla holka, tak já si nedokážu představit, prostě, že bych měl děcko, byla by to holka a v 18 bych zjistil, že tati, já jdu dělat off, nejdeš. Zavírám do skříně, nevylezeš. Tohle bych asi udělal, vole, kdyby moje dcera mi řekla, že jde dělat off, vole, a dítě nechci, kamo. Já to mám ulehčené o tu skutečnost, že já to dítě prostě nechci.